Nazdar lidi, vítejte u mého dalšího videa. No, bezva. Tak, v tomhle videu vám chci ukázat další bug ve hře Battlefield 3. Je to teleportovací knaj. Určitě ho spoustu lidí znáte. Nebo aspoň většina, doufám. Nůž se vám zneviditelní a když někoho nesmíte si přeměňovat zbraň. Tak jako přijdete k vozidlu, nastoupíte do něj, zmačknete F a držíte a dáte, vystoupíte z vozidla. A nůž se vám zneviditelní. Ale nefunguje to, když se hnete, tak to může se vám dát. Není to jak bug ze zbraní útočníka. Můžete si ale vy zase zbraň viditelně. Vezmete si útočnou devítku a muž se vám viditelně. Je to také taky někdy nepříjemné, když vás někdo kamečne a se objeví někde ve vzduchu na kempu případně, když je nějaká útočná mapa. Ale zase vyhoduje to vás to, že si můžete, že spousta nepřátel tak jednou knechnete a zmizíte. Jo, nesmíte mít, když nastoupíte do stavu, nesmíte mít dvě žbůče. Vystoupíte, vystoupíte. Musíte to chvilku držet, jenom si to tak. Pak můžete běhat, jak chcete. Vystoupíte do vozidla, vystoupíte a máte ho. To se vyčí třeba. Takže se vám moje video líbilo a příště naschle. Když tak mě píšete do komentářů, o čem mám točit a těším se na vás.